Pěkné odpoledne, vážení přátelé. Vítám vás u pořadu, ve kterém se spojila dvě studia, studio Kladno a studio Itálie. Dneska krátce po 17. vás tedy vítám u tohoto pořadu. Vedle mne, jako vždy, sedí Martin Dukát. Martine. Krásný den, vážení přátelé. Zdravíme vás opět po delší době s tímto živým pořadem, kde budeme teda řešit hlavně události v Itálii a také události v České republice, ale to spíš bude v té druhé části, takže máte se opravdu na co těšit. Dobře, Martine. A my voláme Itálii naší kolegyni Moniku Piloni. Moniko, slyšíš nás? Slyším a poslouchám a také zdravím. Já tě vítám tady u nás a jsem moc ráda, že po nějaké době zase takto společně uděláme pořad. Doufám, vážení posluchači, že se vám bude dobře poslouchat a že se vám tento pořad bude líbit. Budeme ho věnovat všemu, co je aktuální, jak říkal Martin, a co nás pálí a co nás možná čeká a nemine. Takže asi tak, já dám slovo teď Monice, aby nám přiblížila, co teď aktuálně je nejžhavějšího v Itálii. A určitě, Moniko, ty taky máš kontakty s našimi posluchači a také s našimi posluchačkami, které určitě ti říkají, co by je zajímalo. Takže já ti dávám slovo a pověz, co je v Itálii teďka takového nejžhavějšího. Ano, přesně tak. Mám tady spousta dotazů. Prostě my jsme se zvykli dost komunikovat s přáteli a posluchači a posluchačkami přes Messenger, ale samozřejmě chodí i maily, takže to je výborné. Mám tady několik témat, na které jsem ještě ani nestihla odpovědět ve středu. Nicméně nepotěším vás. Budeme tady mluvit úplně nejdříve zase znova o číslech, teda migrantů, kteří stále dorážejí a narážejí na ty vrata, rozevřený vrata Evropy, teda u Itálie hlavně. No, takže ano. Já bych asi začal s těma číslama, určitě, aby jsme, Moniko, věděli, o čem se konkrétně budeme bavit. Takže tady máme to číslo 9013, a to znamená teda počet migrantů, který byli přivezeni anebo který autonomně přijeli na lodičkách z Alžíru, z Tunisu a nebo samozřejmě na lodích neziskových organizací. Takže to je číslo, které je od ledna roku 2021 do dnešního rána 9013 v době, zopakuji, kdy v Itálii již přes rok trvá nouzový stav, a to nepřetržitě. Takže je to neúnosné, je vidět tady, že vlastně slovo nouzový stav je pouze slovo, teda, protože to platí samozřejmě jenom pro někoho, nebo respektive teda pro Itálii, pro Evropany, a neplatí to teda pro lidi, kteří dojíždějí nelegálním způsobem do Evropy. Takže ještě to srovnáme. Minulý rok za stejné období to bylo 3451 a v roce 2019 jich bylo 779. Je to divný, no zrovna v tom roce 2019 byl ministrem vnitra Matteo Salvini. To je opravdu zvláštní. To by nikdo neřekl. To by nikdo neřekl prostě. Takže tato situace více než tragická je opravdu něco neuvěřitelného. Opět tady musím říct, že jenom za tento měsíc jich připlulo 1585. Minulý měsíc to bylo 2395. No a v únoru, beru to vždycky, co se týče zpráv, tak ty poslední tři dny anebo poslední tři měsíce, ta trojka tam mě jako docela bere jako to číslo, takže ještě řeknu,
za leden únor, za únor 3994, takže je to velice moc. No a dala bych tady ještě další informaci, teda, co se týče teda celkového počtu migrantů, který se nacházejí vlastně v těch různých centrech vlastně po celé Itálii. V tuto chvíli jako oficiální číslo je 75 432 a to je ale opravdu jenom oficiální číslo. Jo, to tím to nekončí, samozřejmě těch neregulérních nelegálních migrantů, který se utekli anebo se vůbec nenechali zapsat, tak těch se potuluje bohužel teda více než dost a ty čísla nikdo neví, opravdu nikdo. Ano, a nikdo je neeviduje. Není to možný vůbec, jo, protože o ně spousta totiž těch lidí dojede třeba i z toho Alžíru na těch loďkách a opravdu tam jich dost uteče, ale i z toho Tunisu na těch loďkách to jako už prostě eventuálně chytají, když už tamhle dělají turisty, že jo, na plážích a nebo v ulicích různě ty Lampedusy a tak dále a snaží se dostat vlastně na tu přepravu, vlastně na ten trajekt, aby se dostali teda dál do Itálie a potom eventuálně možná ještě někam jinam. No, dostala jsem pochvalu jednou, když jsem někomu vysvětlovala v procentech, protože ono v procentech si to člověk umí docela dobře představit, takže bych řekla dneska, ještě v jednotlivých krajích, kolik vlastně je evidovaných procent, teda ta distribuce vlastně těchto migrantů. Jo. Všichni si myslí, že největší číslo je na Sicílii, není to pravda, i když to číslo samozřejmě není malý, ale největší číslo je v Lombardii. Takže Lombardie 13%, Emilia Romagna, to je taky velice, ta je velká, ale hlavně jako tam hodně těch lidí je takových těch pravdoláskařských, ještě i když se to samozřejmě začíná měnit, ale tam je těch 11%, potom bychom tady šli na 9%, což má teda Ligurie a toto bude Lazio a potom máme teda 8% na té Sardinii a máme 6% teda v Benátském kraji ve Venetu a v Toskánsku taky 6%. No a potom jsou tam menší procenta teda v těch horských oblastech střední Itálie, tam je to po 2%, 1%, 3% a tak dále. Nicméně dolů Apulie 6%, Kalábrie 5% a máme tady vlastně potom třeba i Sardíny, 1%, to všechno ostatní je tak jako mezi těch 1, 2 nebo 4%. Jo, takže ne, tam těch 9% předtím, co jsem řekla, to nebyla Ligurie, to byl Piemont, ten Piemont obrovský, protože ono je to docela nečitelný, ta mapička, co mám, a ta Ligurie, která je samozřejmě mnohem menší, tak tam má 4%, takže to se opravuju. Takže takhle to je. A každý si umí představit jako procenta na z určitýho kraje, teda z určitý jakoby populace, jo, protože třeba někde jí té populace je víc anebo míň, to znamená, že to neznamená, že by jich bylo úplně málo v nějakém kraji, kde jsou třeba 3%, když ten kraj je hodně menší, jo. Jasně. Takže, ale takhle jenom pro nějakou konkrétní představu. A co se týče vlastně struktury těch, kteří k nám prchají před válkou, tak to jsou samozřejmě jako vždycky Tunisani, že? Tam to prostě opravdu, takže těch je 1385, no potom teda jako druhý a třetí místo je vlastně pobřeží Slonoviny a Bangladeš, který je taky za rohem a jinak samozřejmě tam nechybí jako Alžír, Maroko, Egypt, jo, Mali, Sudán, to je jasný. Takže, ale opravdu vede ten Tunis, stále vede. Já jenom, ten Tunis. Jestli můžu do toho vstoupit takhle neslušně, to je zajímavé. Když do toho Tuniska všichni jezdili na tu dovolenou, ona je tam válka.
No, přesně proto to říkám, že opravdu tam, co se týče toho Tunisu, tak tam bylo několik těch vlastně amnestií, že jo, máme to tady potvrzené od policie, policie to sama uvádí na, na různých portálech, dokonce i na YouTube dává různý i videa těch zátahů, kdy teda jako vyšetřovali třeba různý právě tyhle ty překupníky lidí a vůbec celou tu organizaci, protože samozřejmě na tom se podílí jak teda nigerijská mafie, tak ale i ta mafie italská, jo, to si nemůžeme nalhávat, že by to tak nebylo, naopak je to pro ně velice výhodný obchod a velice výhodná taky vlastně, jak bych to řekla, manuální síla. Otroci. Ano, otroci, který právě oni nechávají hlídat stále těmi jejich jako soukmenovci, těmi, který teda jsou nějakým způsobem zvyklí na sílu jako takovou, anebo mají nějaké ty vojenské dovednosti. A to jsou ty jejich takový ty náhončí. A oni to s nimi totiž umí, že jo? Protože oni, jak jsme se mockrát už dozvěděli a přesvědčili i z různých rozhovorů a videí, tak oni na ty lidi platí opravdu ty různý, ty africký bubáci, víc než kdyby tamhle jim pohrozila policie prostě nějakým zákonem. Jo? Mm-hmm. Moniko, takže, jestli ti můžu do toho jenom maličko vstoupit ohledně těch bubáků, vím, že už jsme to tady jednou probírali a že jsi zmiňovala bubáka Žužu. Je to tak? Ano, přesně takže tak. Takže tomu jsme se tehdy tak zasmáli, protože my to známe jako bombony. Že? Ano, přesně tak. Jenom, jo, je to bohužel. Mm-hmm. Ano, je to tak. A bohužel jako tady právě vidíme, jaký to má vliv na určitou strukturu lidí anebo evoluci, že jo, jako toho místa, kde se žije, že jo. Mm-hmm. Jaký má vliv vlastně i to, jakým způsobem se člověk vyvíjí vlastně v souvislosti teda s prostředím, kde se nachází, že? Mm-hmm. Takže to má obrovský vliv a opravdu je to, jako já, když si představím, že bych tam opravdu z nějaký vesnice v centru nějaký centrální Afriky se dostala třeba do Milána, no tak bych se musela asi zbláznit, jo, protože já to jako skoro nedávám ani já, která tady vlastně v té střední Evropě žije, a teď, když si představím, prostě je, tak jako je jasný, že se prostě dějou věci, jo. Ale to samozřejmě ty pašeráky lidí vůbec nezajímá, jim o žádný jejich dobro nejde, tam jde jenom o peníze, o biznis a o určitou sílu, takže o manipulaci a tak dále, takže jako, co si budeme povídat. Tohle to jsme tak jako normální lidi, kteří trošičku přemýšlí logicky, na to nemusíme mít žádný vysoký školy, tak to všichni víme samozřejmě. Moniko, ty jsi zmínila velice důležitou věc a sice právě je to ten evoluční vývoj, kdy skutečně někde v Africe, v nějakých jiších, kde se ty lidi narodějí a prostě žijou tím svým životem, tak jako, jak ty domorodci tam jsou zvyklí a najednou oni jsou, protože jim je naslibováno, že půjdou do Eldoráda, že Evropa je Eldorádo, co na ně takhle všechno čeká, takže oni jedou, ale je to skutečně ty lidé, jsou úplně posazení vlastně do jiného, nechci říct vývojového stupně, ale co se týká vlastně života, životní úrovně, zvyků, návyků a všeho, jsou naprosto vytržení. A to je jsou vykořenění přímo. Úplně totálně vykořenění, ano. Ano, a teď si představme, ale na druhou stranu, kdybychom měli do toho jejich prostředí vlastně najednou z ničeho nic spadnout my, no tak samozřejmě ani nepřežijeme, když se to tak vezme. Jo, nedokázali bychom to prostě. Takže vidíte, že jako každý má prostě vztah opravdu tím způsobem vlastně kulturou a životem, který vede k tomu prostředí, kde opravdu vyrůstala, které zná, kde každý prostě se, jak bych to řekla, cítí jako ryba ve vodě a když najednou je úplně vytržen z toho prostředí a dostane se úplně někam jinam, tak je to zase jako ryba na suchu. Jo, tak
asi takhle bych to trošku jakoby přizpůsobila. Jasně, jiná civilizační úroveň. Asi tak určitě bych to viděla. A je mi jich teda líto, protože oni co tady můžou dělat? Co tady, oni vlastně vůbec se nemůžou nějak začlenit do té společnosti, někteří, neříkám, že všichni, ale pakliže takhle k tomu dojde, že se nedokážou nějak, kromě nějaké úplně nádenické práce, tak co ti lidé budou dělat? Budou, aby se uživili, budou v podstatě se chovat tak, že budou provádět nějaké zločiny, nebo aby přišli k penězům, jo, budou krást, zabíjet třeba. Pro ně ten život má jinou hodnotu než tady u nás v Evropě. Oni budou, Soňo, v rukou mafie. Ano. Budou konat opravdu kriminální skutky, což se děje pod pohrůžkou právě Bubáka a všech těch vlastně různých praktik. Mm-hmm. Oni vědí, že kdyby neudělali cokoliv, byť je to hrůzostrašné, takže to, co by se stalo jim, kdyby to neudělalo, že by to bylo mnohem horší, protože oni je týrají, oni je průběžně týrají, aby prostě je měli furt vlastně v těch rukou, jako těch svědectví je spousta. Ano. Tak jak jsi řekla ty, na jednu stranu mě těch lidí je taky líto samozřejmě, protože někdo má opravdu třeba to, tak jako když je mi naslibováno, jak jsi řekla, to Eldorado, tak opravdu prostě si myslí, že přijede sem a že se tady bude mít dobře, no ale samozřejmě v rukou těch kriminálních živlů, buď se sem dostanou už samozřejmě, nebo ne, buď, ale určitá část kriminálníků sem jede přímo, že jo, na objednávku, jo, to si mafie si vybírá, jako koho chce, když potřebuje nějaký, já nevím, tam nevycvičený už třeba i jako dětský vojáky, jo, protože ono samozřejmě je spousta, k tomu se dostaneme potom právě i těch, že sem posílají takový ty jako nezletilí bez doprovodu. A ty nezletilí bez doprovodu nejsou jako bez doprovodu, že by tam posadili na tu loď 4letý děti nebo tak, ale to jsou většinou 17letý, ale i ty mezi ty nezletilí samozřejmě často, mezi nezletilými často najdeme třeba i 30leté, že? Ano. Takže to je vlastně proto, že ta legislativita, taková ta dobrácká, jak bych řekla, bez toho, abych se vyjadřovala nějak vulgárně, vlastně nastolila zákon takovej, že právě ti, kteří nejsou v doprovodu dospělých, doprovodu rodičů, takže nemůžou být vyhoštěny. Ano, že? Ano, ano. A to je taková ta pseudo humanita nebo to soucítění, jo, to je vlastně, oni budou říkat to, co, jaké dostali instrukce, tak podle toho oni budou mluvit. Takže přesně jak se říkala, Moniko, zamíchají se tam 30letý a samozřejmě jako je to na nich i vidět, že jsou starší, ale nesmí se zkoumat ten jejich věk, já nevím, podle určitých indicí, zubů a tak dále, to se nesmí a je to takhle nastavené úmyslně, protože víme, že tito lidé budou lhát, tam prostě nějaký jako nepokradeš nebo nebudeš lhát, to neexistuje, že jo? Oni se chovají účelově. Ano, samozřejmě, oni lžou, jo, to je také policií a různými institucemi, kteří teda pracují právě v tomto odvětví, který teda pracují a odvětví, který se týká tý migrace a tak dále, takže nějaký různý prostě pořádkový složky a tak dále, vám řekli všichni na rovinu už dávno, že oni opravdu lžou a mají to naučený. Oni opravdu, když potom jsou u těch výslechů, ty, co si požádali vlastně o ten azyl, tak oni odpovídají naprosto stejně. Jo? Takže tam prostě kolikrát se udělá jakoby to, že se vyvedou z míry, aby prostě nemohli, aby už tam byly jiné otázky, ano. A aby byly trošku i nátlakový, jako, že nebudou ty naučený a oni jako potom prostě jakoby
znervózněj a sesypou se a prostě řeknou věci úplně jinak, než se mají. Ne, úplně všechno jinak, než bylo. Jo. To je opravdu ve velké většině případů, že to opravdu je organizované. To je organizované, oni přesně vědí, kam mají jít, kam se, u koho se mají hlásit, kam se mají dostavit. Těch pár žen, který sem jezdí, většina z nich už je objednaná dávno nigerijskou mafií a jsou postaveny do ulic jako prostitutky. Jo. Takže to prostě tak u nich chodí. Tady těžko, horko, těžko hledáte nebo vidíte rodiny, které by utíkaly. Často se stalo, a to nám třeba v určitých reportážích vysvětlovali i lidi třeba z Líbie, že takový ty, co jezdili, tak že tam třeba měli ženu a dítě, že to ani jejich žena nebyla, že oni prostě si cestou ukradli ženskou s dítětem a tam musela dělat, jakože je jejich manželka, aby oni prostě pronikli do té Evropy a aby to prostě nebylo tak okatý, jakože jedou jenom chlapy a tak dále. Ale opravdu tady už to jsou všechno, vlastně my to opakujeme, protože ono je to potřeba opakovat, jo. Ono nikdy nás neslyšejí všichni v jeden den a v druhý den taky, jo, vždycky nás slyší někdo navíc. Ano. Takže to má smysl. Ano, je to tak a také nás je to, my to tady třeba nevidíme tolik, že zvláště teďka, jak se říká, i u vás jsou omezené možnosti, nouzový stav, tady byl lockdown, to znamená, že ty lidé jsou zavření a de facto nemají možnost si sdělovat informace. Ano, samozřejmě po Facebooku, ale ten sociální kontakt, jo, který je mezi osobami, tak je vždycky daleko důležitější. Takže my máme omezené možnosti, máme tím pádem omezené informace a samozřejmě, že nás poslouchá třeba někdo jiný, ale ono je to, jak jsi správně říkala, potřeba opakovat, protože lidé si zvyknou na lecos, na to, že takováhle situace je, nejdřív se vyděsí, ale postupně si zvykají a v podstatě upadají do takové nějaké letargie, kdy ano, mě se to teď netýká, nemám takovýhle problém tady doma, takže to odsouváš, že odsouváš to a vytváří si takovou bariéru, aby i si každý vlastně, aby se o to tolik třeba i nedotýkalo, protože ta představa, ta syrová představa, že budeš tady někoho mít, někdo ti prostě, budeš mít souseda, který bude mít migranty, nebo rozumíš, budeš při ním kontaktu, budou ti nutit, aby si ho měl doma v domácnosti, to všechno jako může nastat, tak ta představa je strašná, ale jak říkám, časem si člověk na to zvyká, zvyká si na všechno možný. Takže je potřeba o tom mluvit a připomínat to, protože Itálie má námořní hranici, my ne, ale to neznamená, že stejnou situaci, jako vy tam zažíváte, nebudeme mít my tady. I když ano, náš premiér se tomu bránil, nebo brání se, ta země zatím se bránila tomu, aby ten příliv byl takhle velký. A podle mého názoru on samozřejmě se brání tak jako na oko a všichni ty poslanci v Evropském parlamentu za ANO hlasují pro migraci. Zatím je to ještě tady u nás jako relativně daleko, ale ono to všechno dorazí. No přesně, a Martina, jak bych řekl jednu věc, všichni tady jako lidi, lidé to neví. Někteří vlastenci o tom vědí a říkají, to je strašné, jo, ale taky to vlastně odsouvají a když teda má dojít k nějakému rozhodnutí u voleb, tak řeknou, hele, já tam radši nepůjdu, já budu dál nadávat a budu říkat jako, hele, to nemá smysl. Mm-hmm. Jo. Ano, řekl jsem dobře, že zatím nás to tolik nepálí, ale je nutno o tom stále mluvit, jak říká Monika. Tak Moni. Ano. Tak já bych na to teda ještě trošičku dál navázala. Tuto chvíli se dívám na Marine Traffic a máme tady na moři dvě neziskovkové lodě. Máme tady Sea Watch, která křižovala před Líbí. Teď to vypadá, že jede teda směrem trošku nahoru. A máme tady Ocean Viking,
která opět nám veze, nevíme kam, ale můžeme si to asi domyslet. Hmm. Já jsem dávala na Facebook nějaký print screeny. Veze nám 236 migrantů, který vylovila okolo 30 námořních mil před plážemi Libie v oblasti mezi Tripolisem a Zuarou, distriktu Sabrata a tak dále. Takže tam máme, a tady je zrovna ten případ toho, o čem jsme s ním mluvili před chvilkou. 236 naložených, teda nelegálních migrantů, z toho je 114 nezletilých bez doprovodu. Mm-hmm, ano. Je tam ano. Hlavně, jako typni si, kolik je na té lodi žen? Pět. Sedm. Tak jsem se skoro trefil. Sedm a jedno novorozeně, jo? Mm-hmm. Takže opravdu toto je pácháno za určitým cílem, je tam něco zorganizováno a tak dále, nicméně i ta Sea-Watch předtím, tady je Sea-Watch 4 na moři, oni mají ještě Sea-Watch 3, že jo, no, ta dovezla taky někoho asi před dvouma týdnama to bylo, jo, takže ono jako co na to říct, mluvíme o tom, ví se to, dokonce ty neziskovky teď už jsou i souzeny, nicméně třeba ty některé lodě jsou pozastaveny, jakoby zabaveny, jsou prostě v přístavech, kde teda jsou zabaveni, ale jako třeba Open Arms, se kterou teď jsou ty různý soudy, tak nikdo, jako kdyby nic se nedělo, ty ostatní jedou znova. Oni prostě musí, oni jedou. To jsou strašně velký peníze. Já jsem to říkala v minulých dílech, ale opravdu oni tam jsou důkazy, tam jsou opravdu důkazy, že oni prostě vlastně jezdili na objednávku a dostávali i peníze za to. Oni ještě tamhle lidi různě, že jo, takový ty, který si myslí, že chudáčci prostě pomůžeme a tamhle, takže posílají ty obrovské peníze těm neziskovkám, aby mohli tu loď jako dozásobit, aby mohli se vypravit na tu misi, že jo. Jsou v tom dokonce teda bohužel zaháčkovaný i některý teda církevní hodnostáři jsou, nebo fary třeba, ano, který na to dělají sbírku. A neříkám třeba jenom tady v Itálii, ale tohle to je hlavně jako i v Německu, jo, protože to jsou většinou německý, teda mimo tý Open Arms, která je španělská, ale jinak jsou to německý, no ta Ocean Viking je francouzská, že jo, ale mají tam vlastně, to jsou ti, kteří na té palubě mívají ty lékaře bez hranic, jo, kteří jsou taky už jako pod lupou a ano, taky už se o nich taky už byly na některý lidi vydána, jakoby, že jsou teda, že jsou vyšetřovaní. Ano, takže, že jsou zapletení do obchodu s lidma. Jsou zapletení, ano, přesně tak. Takže opravdu toto je neskutečné, jo, ale opravdu tady přesně ten příklad. 114 nezletělých bez doprovodu z 236 osob, 7 žen, jo, to jsou ty rodiny, kterých nám jedou, jo, který prchají před tou válkou a jeden novorozenec chudák, který vůbec za nic nemůže teda, samozřejmě. Takže to je situace, která se nadále opakuje, která dále bují a čím dál tím víc bují. A tady se z tohoto tématu můžeme dostat dál, přesunout dál právě na ten novej migrační pakt, kde nám vlastně chtějí uložit to, že vlastně se zlegalizují všichni, kteří by přijeli, takže už bychom tady nemohli udělat vůbec nic, protože všichni už to nebudou, jak v tom žargonu evropským se nemá říkat, teda vlastně
nelegální migranti, má se říkat neregulérní migranti, oni budou všichni regulérní migranti. A tak, jak jsem to ve středečním pořadu pouštěla, kdy teda i na Slovensku člen teda Identity a demokracie Evropské frakce Jsme rodina, vlastně taky, tak jak to už udělal teda Tomio Okamura SPD dříve, tak pustili vlastně tu petici teda proti tomu novému migračnímu paktu, a kde teda samozřejmě ve slovenštině teda vypsali veškeré ty věci, které se prostě na nás chystají. A tam to přesně i poslanec Goga to tam vyloženě řekl, že právě se jedná o to, že k nám mají přijet i lidi, kteří jsou analfabeti, nebo kteří jsou částeční, nebo i úplní analfabeti, a oni nechtějí teda už jenom, jak nejdřív nám jako tvrdili, že budou přijímat samý potřební lidi, inženýry, doktory, právníky a tak dále, že jo? Ale teď už vyloženě se tam píše o analfabetech nebo částečných analfabetech, který zůstanou viset spolu s někým jiným, vlastně pouze na tom sociálním systému, který budou vysávat, že jo? A ty státy budou povinni prostě je vlastně mít na tom krmíku, když to tak řeknu obrazně. Ano. Nevím, jestli jsi mě slyšela. Kdo pak je bude asi tak živit, že? No tak samozřejmě to budou daňový poplatníci, ano. Kdo jiný? Ano, původní obyvatelé. Ano. Přesně tak. Ano. Živ si svého legálního migranta, dostaneš ho jako dárek od Evropské unie. A můžeme k tomu ještě teda říct dále další věc, aby si náhodou někdo nemyslel. Tady opravdu kritizujeme a mluvíme pouze o nelegální migraci. Taková migrace, která není v žádném případě kontrolovatelná, protože my nevíme vůbec, co je to za lidi, kteří sem jezdí bez těch dokladů a s vymyšlenýma jménama, a dokonce jako vyloženě si z nás dělají srandu a řekne prostě, že se tamhle, že se jmenuje, já nevím, třeba Karl Marx a takovýhle. Mm-hmm. To mi vyprávěli lidi, kteří byli u těch výslechů, kteří tam dělali asistenty, a je to prostě úplně neskutečný, jak oni si vymýšlí jména. Mm-hmm. Jo? Takže vyloženě tam je už vidět prostě, že se lže. Jo? Ano, ano. Takže to je úplně neskutečný. Mm-hmm. No a hlavně jako nám nejde vůbec o to, že by prostě jsme mluvili o někom, kdo opravdu tu práci má, je schopný, má jít dopředu třeba zařízenou tu práci a žije podle vlastně podmínek a zákonů té země, kde se nachází. Naopak, ano, samozřejmě takový člověk může být samozřejmě přínosem, ale musí samozřejmě mít postaráno vlastně své živobytí, aby právě nepadl do rukou té mafie, která ho bude využívat kriminálním činům. Ano, která ho bude otročit, protože tohle všechno je novodobé otroctví, to, co se tady děje. A pak, když ti lidé se začlení, tak ano, nic proti tomu, ale právě je otázkou, kdo je schopen se začlenit. A v případě, že se jedná o nějaké kriminální živly, které spáchají zločin, tak pak u soudu se na ně nahlíží, jakože jsou to lidé, kteří mají nějaké psychické problémy, a vlastně oni patří na psychiatrii nebo do ústavu, jo, to není normální. A zcela záměrně se tady zavádí pro ně takováhle norma. My všichni o tom víme, všichni prostě, mnoho lidí si z toho dělá i legraci, když to tak řeknu, že vlastně ano, zase další, který jako je duševně nemocný a spáchal atentát nebo někoho zabil, ale
protože je to vlastně tam je nějaká psychická úchylka, asi tak. Nepřizná ano, se to. A hlavně, pravda. A hlavně oni jsou ještě schopni, jako to bylo v případě Kabobo, ten, který si teda kopnul krumpáčem v Miláně do několika lidí a tři to nepřežili, tak oni jsou schopní dokonce i média, nejenom média, ale i třeba různý tyhle ty neziskovkáři, právníci a tak dále, oni jsou schopní říct ještě, že oni se zbláznili kvůli nám prostě, že my jsme je nepřivítali s dostatečným entuziasmem, jak se to dá říct. Ano, je to tak. Jo, že nadšením. Ano, nadšením, správně. A že jsme se na ně neusmívali, takže oni prostě se necítili vítáni a tak dále, takže vlastně nakonec za to můžeme my, jo, tak to se děje, toto se dokonce čte, takže opravdu je to teda věc, kterou neumím ani dost dobře pojmenovat, abych pravdu řekla. No, je to takový ten rasismus na ruby, který se ale obrátí proti těm strujcům, proti těm, kteří vlastně tady to umožňují. A já bych dala jako příklad právě naše fotbalové hráče, kteří, a vůbec hráče, kteří poklekávají, jo, v rámci BML, říkám to dobře, ano. Black Life, ano, správně, a poklekávají předtím a pak se strašně diví, že vlastně to se obrátí s tím, že oni si potom dovolí cokoliv. Že jo. To se stalo tady u nás v Slavii, kdy tam téměř přizabili brankáře a když jeden z toho mužstva tam něco řekl jednomu tomu hráči, tak vlastně ten ho osočil z toho, že to bylo rasistické a celá ta mašinérie kolem toho vlastně spěla do fáze, že se to obrátilo proti ním, proti těm bílým. Tak já jenom tak dobrý, už jsem tady něco dobrý, musela dobrý. Zařídit, ano, výborně. Tak jenom máme tady konkrétní případ. Je to jasný, no. Jo? To je pravda, ano. Ale tak u těch sportovců samozřejmě oni chtějí vydělávat, takže se podřídí. A ono ten život mají poměrně docela nákladný, takže těžko by potom šli dělat někam do továrny, že jo, montovat nějaké televize, to by asi pro ně nebylo. Uh-huh. Tak samozřejmě oni ty lidi, který pracují, který žijí dobře zařazeni, tak to jsou všechno samozřejmě lidi, kteří přijíždí legální cestou, že a opravdu ono to není zas tak úplně jednoduchý. Jo, opravdu jsou určitý teda věci, které prostě být musí dle zákona. Ale mně to připadá prostě, že to platí jenom pro nás, pro Evropany, jo, který teda museli si projít všema těma povoleníma, i když jsme třeba v té Evropské unii, tak to taky jako není automatický, že jo. Jo, já si pamatuju přesně, když jsem se rozhodla, že budu bydlet v Itálii, tak zaprvé jsem teda tady měla práci, mohla jsem teda se o sebe postarat a samozřejmě jsem musela teda nejdřív požádat na výboře o to, abych teda, našla jsem si samozřejmě pronájem, že jo, podnájem a tam jsem musela přinést samozřejmě i tu, jak tomu říká, i smlouvu, teda o bydlení, jo, že je to všechno regulérní. Ano. V Itálii, když si mění člověk jako rezidenci, tak přijde potom ta policie, která je pod tou vlastně pod tím městem, tak ta přijde se podívat, jestli ten byt je opravdu dle norem, teda, který jsou určený k tomu životu, a jo, jestli to není prostě nějaké jenom 4 zdi a nic a není hygiena, takže normálně tohle to platí na nás, na všechny. A musí se samozřejmě buď mít teda jako živnostenský list nebo i jako nějaká smlouva v práci,
Musela jsem si dělat ještě na 3 měsíce zdravotní pojištění, než celá ta burokracie vlastně, že mi dala to prostě takový to, já nevím, povolení pro permanentní vlastně život toho občana Evropské unie. A až po 5 letech, jo, vlastně až po 5 letech je to, mi dali nový jako permanentní. Jo, to první bylo dočasné, jo, takže jako já nechápu, ale samozřejmě já to tvrdím, že to je správně. Já jsem s tím neměla samozřejmě vůbec žádný problém a počítala jsem s tím, že za určitých podmínek samozřejmě člověk musí jako nějakým způsobem taky ukázat, jako vlastně kdo je, a aby si to zkontrolovali, dohledali a tak dále. Jo. Ano, bylo to v Takže pořádku. Mě to bylo v pořádku. Já vůbec nemluvím proti tomu, že by to nemělo být jinak, naopak, jako toto je v pořádku, a nechápu, jako proč teda my, teda, kteří žijeme tady v té Evropě, nemáme teda stejné podmínky jako ty mimoevropský. To znamená, že oni si přijedou, dostanou tamhle prostě všechno možné, co můžou dostat, určitě teda jako zrovna v tomto období, kdy teda celé rodiny přišly o práci a opravdu lidi neměli co, když to tak řeknu, do huby, že neměli ani na nájem, neměli prostě jistotu, jestli zítra budou jako mít střechu nad hlavou, a spousta lidí tu střechu nad hlavou ztratilo a mají hlad, tak oni jako ne, oni jako mají zařízený naprosto všechno, aniž by teda kdy jako něco pro tu zemi udělali, ale aniž by se vlastně dobře vědělo vlastně, kdo jsou, že jo. Ale nárokovat si umění. Je to opravdu taková, jak bych řekla, věc teda naopak. Jo. Jasně. A naopak bych řekla, že z takových jako zemí, kde víme, že existují opravdu velmi rozdílné kultury, tak si myslím, že tam by to mělo být naopak ještě přísnější, protože víme, že tam určité ty civilizační návyky a zvyky jsou velmi rozdílné než ty, na které jsme zvyklí my. Takže tam bych to viděla opravdu ještě o přísnější jakoby dohled a dozor, ale je to naopak. Já ti to řeknu, Moniko, já ti to vysvětlím. Je to proto, protože oni jsou vyvolení. My vyvolení nejsme. Je teďka poptávka, aby ti to nově příchozí byly všude v Evropě, že jo, nejlépe v té západní. No a tak myšleno vlastně samozřejmě ironicky. Moniko, to je velice všechno náročné na lidi. Jak se s tím srovnávají třeba mladí lidé, kteří vlastně byli zvyklí, prožili dětství nějak jako ještě v pořádku, a teďka je tady takovýhle chaos. Jak to ti mladí vůbec zvládají? Navíc tady byl lockdown a jsou uzavření, nemůžou komunikovat. Jak jsem říkala, ta komunikace vlastně s těmi vrstevníky je velice potřebná. Čím je člověk mladší, tím víc to potřebuje, že jo? Tam se vytvářejí ty sociální vztahy. Jak to ti lidé u vás nesou? No určitě je to opravdu velmi těžké. Myslím si, že ta stejná situace je tak nějak organizovaně trošku všude, nicméně já budu mluvit teda za Itálii, protože jak víš, tak já se velice často informuji přímo u zdroje, nemám veškeré zprávy z novin, protože vím prostě už delší dobu, že ne všechno, co se píše, je tak, stačí se podívat na stejný problém ve dvou různých novinách a je vidět, že které noviny jdou s jakým proudem, tak ta stejná věc je napsaná dvěma rozdílnými jazyky a dvěma rozdílnými, jak bych to řekla, úhly pohledu, takže to vypadá úplně jinak. Takže já mluvím často s lékaři, s odborníky, s doktory, a tady právě jsem mluvila s jedním psychologem, kterého znám leta letoucí, je to opravdu odborník, publikuje a tak dále. A on mě vysvětloval, že si vůbec nedokázal představit,
že by jako mohla nastat takováto situace, tak silně deprimující situace a nátlaková na ty mladí lidi. Jo, protože on vlastně to měl tak nějak jako úplně ten největší vrchol uzavřený vlastně s válkou, kdy opravdu bylo teda to fyzické nebezpečí, padaly ty bomby, střílelo se, ale zase na druhou stranu mi řekl, že jako přece jenom v tom sklepě se nezůstávalo celý den, jo. Takže, ale samozřejmě velice náročná situace, jenomže my na ty situace nejsme zvyklí, že jo. My jsme vlastně, když si to vezmeme, vyrostli jakoby v bavlnce, možná bych to řekla takhle, kdy teda jsme měli veškeré možnosti, že jo, nejdřív teda přišla škola, kdo se učil, samozřejmě měl větší možnosti, co se týče teda rozletu, zaměstnání a tak dále, nicméně ty možnosti tam byly, ty kroužky, že jo, vyvíjet svoje talenty a tak dále, speciálně teda 70., 80. a 90. léta. Potom v tom roce 2000 už zase začala ta dekadence. Ano. Nicméně nebyla teda tam ta sociální jistota, která byla předtím. Takže opravdu ten lockdown, to byla taková ta třešnička na dortu, protože ono už třeba v té Itálii delší dobu ne všichni mají to štěstí se narodit v nějaké zajištěné a bohaté rodině. A tady v Itálii opravdu s tou prací je to na štíru, takže ty možnosti tady takový nejsou najít si práci. A teď už vůbec ne. Takže už ty mladí sice byli tak jakoby trošku, teď mluvím o určitým, teda o určitý kategorii, byli tak nějak trošku otupěný tím konzumismem, těma reklamama a tím takovým, jako, že se mají všichni nakonec stejně dobře. Jo, ale třeba už tam nebyla ta sociální jistota, takže už tam byly třeba i jako napjatý situace v těch rodinách, jo, což se samozřejmě těch dětí dotýká a nevyrůstají tak, jakoby, když řeknu tak jako já, teda v klidu. V rodině, která neměla ty problémy, který byla střední třída, nechybělo nám určitě jídlo a jako neviděla jsem rodiče nikdy jako tak v takovém presu a stresu jako dnes. No a teď si vemte, že vás takhle zavřou, že jo, že tady jako vlastně vám ty vaše zvyky a návyky dál neumožní rozvíjet, ale ono je to potom přirozený, že jo, že ty mladí se vlastně potřebují spolu jako stýkat a nějakým způsobem se rozvíjet. Ano. No, takže mě řekl, že prostě ta situace je kritická, protože nemocnice nebo specializovaná oddělení, ale i třeba, co se bavil s kolegama, i třeba první pomoc a tak dále, je plná mladých lidí, který teda buď je přivezou, protože se třeba pokusili o sebevraždu, sebepoškozování, strašně se stouplo sebepoškozování a různých neurochorob, ale třeba i tiků a takových těch různých stavů deprese. Říkal, že toto prostě opravdu si nikdy nedokázal představit, že už v těchto letech něco takového uvidí masově, co ten rok vlastně s těma lidma udělal. Samozřejmě není to jenom teda o těch mladých, ale bavili jsme se o těch mladých, tam jako člověk si říká, nemuseli by zas to tak brát úplně vážně, protože třeba to nejsou ještě lidé, kteří se musí starat o rodinný rozpočet, že jo, a práci, ale stejně i tak se jich to dotýká, strašně moc se jich to dotýká a teď v místě Itálii máme pořád ještě omezený pohyb po 22. hodině. Jo. Takže tady vlastně dneska my jsme třeba ve Venetu ve žluté zóně, to je taková, ta, kde moc té nákazy není, takže můžeme chodit po ulici sice s rouškama, ale nemusíme mít třeba ty různý, já nevím, dekrety, jako v té červený,
zóně, kdy jsme si teda museli vyplňovat papír, jako odkud kam jdeme. A furt tady platí taková nesmyslná nařízení, jakože třeba teď je před svátkem, takže dneska v sobotu a v neděli jsou zavřena teda ty nákupní centra. Mm-hmm. No, takže ano. Jako různý takový úplně zbytečný nesmysly. Věci, mm-hmm. nesmyslný, jako to opravdu, to si museli opravdu někde koupit nějakou stejnou myšlenku všichni. Jako, jo, V Německu si to koupili, tomu věř. No. Nakoupili to u Merkelovy. Je to tragické, no. Ano, je to tragické, ano. Protože ta omezení jsou pořád stále, jako Matteo Salvini a Liga teda opravdu tvrdě bojuje proti tomu omezení. Ano. No. Jo, na to jsme teda vydali i petice, podepisují se petice, opravdu jako jsou o tom velký diskuze, no samozřejmě to ve vládě nečekali, protože oni si samozřejmě chtěli vzít ligu do vlády, že si mysleli, oni si mysleli, že se totiž zbaví nebezpečné konkurence, jo. Jenomže to, jak to řekl dobře jeden politik náš, že to, jako že jsme ve vládě, to neznamená, že vládneme, že jo? No jistě. Takže jako některé ty neskutečné věci, které stejně jako tato italská vláda dále jakoby produkuje, tak to neznamená, že to je věc, s kterou třeba ta liga souhlasí. Ale jsme tam, aby jsme limitovali ty škody, které by mohly být eventuálně mnohem vyšší, než kdyby jim tam nikdo neházel ty klacky pod nohy, protože zvenku neuděláš nic, absolutně. Jo? Ano, je to pravda. Ale zevnitř to jde. Jde toho málo, protože samozřejmě je to opozice, jo? Ale i tak aspoň trochu se dá leco zpomalovat, že to nejde tak strašně rychle. No. Ano, a speciálně teda, co se týče vlastně té ligy, v té Itálii je ta situace trošku taková specifická, není stejná jako v České republice nebo na Slovensku. Prostě tady vlastně má ve vládě ta opozice dost velkou sílu, protože ta byla zvolená lidmi, aby vládla, že jo? Ta dnešní vláda je vlastně splácená bez toho, aby ji někdo zvolil, takže tady není zas tak úplně minorita těch vlastně ty středopravice. Momentálně teda jako tam v té vládě je Forza Italia, která teda nikdy se mi nezdála moc jakoby úplně koherentní, ale bohužel ty čísla člověk potřebuje, ale třeba co se týče tohoto, těch uzávěrek vlastně tak tam některé věci, vlastně ta Forza Italia od Berlusconiho, oni volí jakože pro. No nicméně jako vyloženě ten, který jako nemění názory a tak dále, je tam teda v té vládě ta Lega, která opravdu se snaží hlavně udržet práci lidem, proto právě tam je důležitý ten ministr pro ekonomický rozvoj, protože jak tady vlastně ty živnostníci přicházejí vyloženě o svoje živnosti, o rodinné podniky, takže celé rodiny padají vyloženě na dlažbu a je spousta podniků, které už nikdy neotevřou a mnoho z nich jako je opravdu už visí jenom na vlásku, takže tam jako z toho důvodu taky samozřejmě tam vlastně přišlo to rozhodnutí teda do toho jít, ale my tomu říkáme transitní vláda. Vláda, která je teda jako překlenující a má překlenout tuto ekonomickou krizi a vlastně krizi teda, která byla vytvořena teda řekněme tomu pandemií a potom samozřejmě jak přijdou volby, tak každý prostě sám za sebe, tak jak to bylo předtím, jo. Ale opravdu tady ta situace je opravdu mnohonásobně horší, bych řekla, protože tady se opravdu lidem nedávalo ani to málo, co se dávalo jinde. Prostě ta vláda nemá mandát lidí tak, jak by ji lidi, občané Itálie zvolili,
a podle toho by teda vznikla skutečně odpovídající vláda, která by představovala ten zájem těch občanů a de facto vládnoucí stranou, nebo nejvíce vlastně hlasů by dostala Liga, aspoň tak, jak jsem viděla ty preference, tak vlastně je to nejsilnější strana, která měla být takhle odkopnuta, protože prezident je na té straně, kdy on nechce vyhlásit předčasné volby a vlastně se ta covidová situace, ty lockdowny a tohle všechno hodí a nahrává to takovéto patologické vlastně situaci, která jakž takž byla vyřešena vládou, jak je v současné době. Ale Moniko, já bych teďka, protože se nám ještě, pomalinku... Ještě bych do toho vstoupil. Tak, než si dáme ten závěrečný bombonek. Ano. Tak já bych jenom chtěl říct, že samozřejmě u vás je situace velice problematická, z ekonomického hlediska a tak dále. Nicméně máte tady přece jenom naději, že Lega by mohla významně posílit a mohla by mít prostě velký vliv a mohla by to zvrátit, pakliže by byly volby. A samozřejmě, i když ta je u vás hodně sluníčkářů, tak přece jenom celkově ta naladěnost toho obyvatelstva pro tu Legu je větší než u nás pro SPD. Takže než uděláme ten závěrečný bombonek, kdy ti dáme slovo, tak já bych chtěl, protože nás taky poslouchají děti, tak bych chtěl říct, milé děti, po přestávce si povíme, jak si můžete zajít k holiči se svými rodiči, no a jaké trendy sledujete v televizi a co potom děláte, a vaši rodiče vás k tomu ještě vyzývají a podporují vás. No takže tak teďka bych, Partěno, už jsme dali, dali prostor Monice, protože Monika má pro vás připravený skutečně bombónek. Musím říct, že to, co se povedlo Monice, je skvělé a že já tomu strašně fandím. A teď jí teda dám slovo, aby vám to všechno přiblížila a pak vám zahrajeme. Tak Moniko, je to teď na tobě. Tak. No tak celkem náhodou musím říct, že jsem se dozvěděla teda, že se nám vrací po letech, teda když žil takřka v ústraní, anebo sporadicky teda se účastnil určitých třeba televizních projektů. Hvězda 80. let, Italo Disco, když se vzpomeneme na tu hudbu sladkou, takovou melodickou, tak se nám vrací se s novým singlem Dan Harrow. Takže já jsem si řekla, jelikož já jsem teď naladěna na takovýto období, kdy se snažím jakoby přežít jako v tom svém duševním, jakoby v té duševní pohodě, takže já jako nekoukám teda na televizi, samozřejmě čtu zprávy, všechno, že na internetu si to najdu, abych byla v obraze, ale já se dívám prostě na ty seriály z 80. let a hrozně mě to baví a vidím tam tu normálnost a tu zábavu prostě a dokonce si tam někdo necenzuruje jako slova. Jo? Takže to se mi líbí, to si dávám prostě k obědu a to si dávám k večeři. Takže jako ten Harrow ano, a ten Harrow ve mně vyvolal takový pěkný vzpomínky právě, když jsem teda byla ještě mladá, krásná a štíhlá, teď už jsem jenom inteligentní. Krásná. Beru to, samozřejmě je to vtip, že? Ale opravdu ve mně vyvolal takový hezký vzpomínky a říkám si, tak já to zkusím. Takže samozřejmě mám kamaráda v rádiu tady v Itálii jednoho, který teda fandí taky. Je to naše krevní skupina, že jo, zaháčkovaný do Legy a tak dále. Takže jsem si říkala, hele, jako to a on řekl, tak jako zkus to, no. Tak jsem zkusila teda oslovit, napsat vlastně tomu Danovi Harrowovi a odpověděla mi jeho manželka, poslala mi zprávu zpátky s tím, že samozřejmě neznala naše rádio, že jo, a tak dále, ale asi jako řekla mi, že jí potěšilo vlastně ten úvod, jakým jsem se jakoby prezentovala, nebo že jsem prostě řekla na rovinu teďkon to, co jsem říkala vám, že prostě pro mě to je
Pro mě to je symbol prostě doby, bezstarostné doby, doby, kdy normálnosti a kdy k sobě možná lidi byli mnohem jakoby lepší, než teda jsou mezi sebou dneska, nebo chovali se k sobě lépe. No a tak jsem od ní dostala dokonce přímý mobilní číslo a tak si mi zatelefonovala a musím říct, že jsme spolu mluvili skoro hodinu. Nějak jsme si sedli prostě a nasmáli jsme se spolu a probírali a ona prostě jo, ok. Takže v pohodě, dobrý, jsme domluvení, jako budeš to mít, takže jsem jí poslala mail a oni mi zaslali teda ten jejich nový single, nebo single Dan Harrowa, mimochodem teda ten single, ty slova napsala právě jeho manželka, jeho, která je opravdu hrozně sympatická, musím říct. A najednou asi jsme se i zkamarádili, protože už jsme si od té doby psali úplně i jako nějaký takový věc, stejný, normální. A hrozně mě bavilo prostě, jakým způsobem ona jako se mnou mluvila, úplně jakoby, jako kdyby jsme se prostě znali úplně normálně, úplně v pohodě, protože už se mi stalo, že jsem mluvila s určitýma hvězdama a tam bylo vidět prostě to jejich taková ta pícha, jo, že oni jsou něco a někdo, jo, takže tady to opravdu není a není to ani u Dana, jo, protože s tím jsem vlastně já mluvila ve středu jsme spolu natáčeli. Potom jsme se samozřejmě domluvili na tu středu, že jo, s tou Daisy jsme se domluvili prostě, že v tu středu teda jakoby to bylo nejlepší pro všechny, abych já měla pak čas, že jo, to samozřejmě i přeložit a tak potom, když jsem zatelefonovala v určitou hodinu ve středu, tak tam už teda to vzal přímo on a taky jako hrozně úplně spontánní a my jsme se domluvili ještě, že si nebudeme jako připravovat otázky, jako odpovědi. Prostě jsme si řekli, že tak, jak jsme si spolu povídali, takže si to uděláme prostě na pohodu a zeptáme se na to, co nás napadne, prostě spontánní. Takže nikdo z nás se prostě nepřipravoval. Dodržela jsem teda to takový, jako jsme si slíbili a bylo to fakt hodně spontánní, bylo to dobrý. Musím říct, že on je velice sympatický, teda jo, úplně v pohodě a když jsme si teda dořekli jako vlastně ten rozhovor, tak on to prostě začal normálně mluvit, hele, on říká, tady je hrozně velký problém, jako. Já prostě nedokážu vyslovit, jako, jak se jmenuje to vaše rádio. No. Takže já jsem se mu tam snažila prostě to jako, já jsem to, jim to i nahrála, jako jak se to vyslovuje, no a on říká, prostě Italové, on je totiž Ital, a to taky spousta věcí lidí nevědělo, že Dan Harrow je Ital, vlastně, protože oni to v té době i, vemte si, že i herci, jako v Itálii to bylo opravdu móda, že prostě se proráželo jako s anglickýma jménama. Vy si vzpomeňte třeba Bud Spencer, Terence Hill, že jo? Jo? Takže všichni měli pseudonymy prostě v anglickém tvaru, jo? A takže prostě oni mají tu, jak bych to řekla, abecedu kratší, takže navazovat prostě jako svobodné, no to je pro ně prostě tak. Jasně. Ale já jsem to chtěl jenom tak ještě dovysvětlit, samozřejmě někdo řekne, že zajímá jen ta politika a tak dále, ale jde o to samozřejmě, že nejenom politiku je živ člověk, takže aby si taky posluchači odpočinuli, aby se taky něco dozvěděli. Aby cítili přátelství a samozřejmě, že tato tvorba spadá do prostě klasické evropské kultury dneska. A tudíž je to potřeba to podporovat, protože dneska samozřejmě v té hudbě hodně jedou takové ty multikulturní africké rytmy a tak dále, což je teda kolikrát velice špatné, takže já si myslím, že je dobré se vrátit k kořenům. Takže Moniko, abychom to shrnuli, rozhovor je natočený. Ano, rozhovor je natočený. Výborně. Popovídali jsme si, byl velice rád. Při tom rozhovoru, jak byl spontánní, tak teda mě celkem dorazili jednou takovou nabídkou, kterou jsem nečekala. Asi to nebudu říkat. No, musíme nechat posluchače, aby si to nezakřikla.
Jo, no ne, ale no, prostě to... opravdu to jsem nečekala, vůbec jsem pomalu ani nevěděla, co na to říct, ale tak v tom je ta reakce, ta spontánnost a tohle. No, musím říct prostě, že jako mimo toho, že teda jako vzpomínka 80. léta, super styl Italo Disco, který zachoval, samozřejmě jako ten člověk je opravdu fajn, musím říct, jako člověk, jo, že to není nějaký nafoukaný prostě třeba zpěvák, který si o sobě myslí, že když vydal miliony desek, takže se s ním musí jednat jinak než s ostatními. No, opravdu mě to potěšilo to, že teda nahrál vlastně pro vás, pro posluchače Svobodného rádia exkluzivní teda rozhovor se mnou pro Svobodné rádio a nahrál vám i jingle, který jsme teda rozhodli se, že se udělá v angličtině, protože samozřejmě anglicky ví víc lidí, a kde teda pozdravuje samozřejmě posluchače Svobodného rádia z České republiky a řekl i ze Slovenska, protože jsem mu řekl, protože on se mě ptal, kde nás ještě poslouchají, tak samozřejmě máme posluchače i na Slovensku. Ano. Takže máme posluchače na Slovensku, dobře jste to udělal, ano. Jo, takže pozdravil i posluchače ze Slovenska a jako fakt je fajn prostě. Takže, no tak je to úplně skvělá zpráva. Já doufám, že i vy to berete s potěšením, protože je to taková pěkná zajímavost a obohacení toho, co vlastně vám poskytuje Svobodné rádio. Ten jingle, ta znělka je připravená, veď Moniko? My si to teďka dáme, tu pozvánku na ten pořad a já myslím, že to bude dobré. Dobře, takže si abych to zrežírovala, dáme si ten jingle, který je moc pěkný, poslechněte si ho, pak se vám ohlásíme a poté si dáme písničky, Martine, Dáme na 10 minut. Že bychom to dali, ten jingle, a pak si dáme Romu písničky, aby jsme to nekouskovali a dáme si přestávku. Dobře, Moniko, souhlasíš? Souhlasím, samozřejmě. Výborně, takže vážení posluchači, poslouchejte, co pro vás připravila Monika a poté další písničky, které pro vás připravil Martin a za 4 hodiny se těšíme. Shledanou. Svobodné rádio vás zve 5.5.2021 ve 21 hodin ve speciálu Studia Itálie na exkluzivní rozhovor s pěveckou hvězdou 80. let Dan Harrow. Tak vítejte po přestávce z pořadu s Monikou Piony a já už tady vítám Soňu Zikmundovou. Já ti děkuju, Martine, a já tady vítám Moniku, protože dneska posloucháte vysílání dvou studií, Studia Kladno a Studia Itálie. Jsme právě po přestávce, před přestávkou jste mohli slyšet znělku jingle našeho, už bych mohla říct, přítele, Moniky přítele, zpěváka Bena Harrow. Takže asi tolik, doufám, že jste si nenechali znělku ujít, je moc pěkná, Moniko, jestli mě slyšíš, takže chválím Davida, který se na tom podílel, je šikovný chlapec, takže jo, je to moc pěkný. My jsme v druhé půlce, já jsem chtěla navázat, teď trošičku malinko odbočím od toho příjemného zpěváka a vůbec toho všeho, o čem jsi mluvila. A chtěla bych se malinko vrátit a říct jenom takovou docela zajímavou věc, která je velmi aktuální, týká se vlastně mládeže, středoškoláků, protože jsem měla možnost teda s jedním středoškolákem mluvit a bylo to velmi zajímavé, protože vlastně z tohoto mladého člověka se stal naprostý rebel, jak říkal i ostatní spolužáci, prostě rebelujou, protože přestali tím, že nemohli chodit holiči, tak se přestali stříhat a jsou teda skutečně zarostlí, mají dlouhé vlasy a oni si uvědomují, že ta výuka, která probíhala během roku, takhle, když byli separovaní, takže naprosto nedostatečná a že
to berou, oni to berou jako, že společnost se na ně totálně vykašlala a že oni už toho mají plný zuby, že si uvědomují, že budou blbí, že nebudou nic umět a vlastně obvinují tuto společnost, tuhle vládu z toho, že je do takovéto situace vlastně ta společnost uvrhla, protože to, že tady je COVID-19, to není samo o sobě, že jo, to je výsledek prostě tady té společnosti, v které žijeme a ke které někteří tak vzhlížejí jako ke spáse, tak to jenom si neseme následek prostě toho, jací lidé jsou u moci, kteří mají peníze, kteří ovlivňují a chtějí ovlivňovat chod celého světa. Takže bylo to pro mě překvapení, že mladí lidé, abych to teda shrnula, si uvědomují to, že se tato doba na nich tak podepisuje, že vlastně jim znemožní řádné uplatnění v budoucnosti. A oni se chtějí učit, oni chtějí, to je velmi zajímavé, zatímco my jsme to brali automaticky, že teda jako musíme se, tak oni prostě najednou jsou iniciativní a chtějí se učit a chtějí se prostě poznat toho co nejvíce. Takže je to vlastně i takový jako motor pro ně a vzdor tomu, co se tady všechno děje. Já bych tomu řekl, samozřejmě to je velmi pozitivní příklad. Bohužel takových mladých lidí věřím, že je dost, ale pak jsou tady různé zábavy, které prostě mainstream pro ně různě podpověď vytváří. O tom si řekneme později, protože vy tady ještě máte nějaké téma, takže já bych potom... Já jenom tady to jako takovou zajímavost, jestli u vás, jak vlastně ty mladí, ty si o nich mluvila, právě to mě inspirovalo. A jestli ještě k tomu chceš něco říct, a pak bychom se mohli podívat na severní Itálii a vůbec na zdravotníky v Itálii, na ty, kteří se nechtějí nechat očkovat. A to je docela takový velký problém. Mm-hmm. Moniko? Ano, takže já bych odpověděla nejdřív teda, co se týče těch mladých. Ano. Tak já jsem taky měla možnost samozřejmě tady mluvit s některými mladými lidmi, a vesměs to vidí naprosto stejně. Vidí to naprosto stejně, teď tady máme prostě tu módu, no já to mám i doma, že jo, dneska, když se to tak vezmeme u syna, jo, my tomu všichni říkáme koronavousy, že jo, protože těm, kterým to už roste teda, tak je tady máme opravdu vousatý a vlasatý. Nicméně tady... když je teda ta žlutá zóna, tak eventuálně se už jako ostříhat můžou a bez testu teda, chci říct, a samozřejmě kadeřnice teda vypadá, jako kdyby byla prostě vedoucí nějaký meziplanetární biologický laboratoře, jak musí ano. být teda vyšperkovaná, jo, ale nicméně teda bez testu, no. Já jsem teda udělala jako dobrý tah, přizpůsobila jsem se době a asi novi jsem teda k Vánocům dala pod stromeček vlastně mašinku na vlasy a na vousy. takže to zařizuju přímo z domova, bez jakéhokoliv teda tím pádem bezpečnostního obleku. Ano, ano. Takže k tomu asi takhle, no, jako opravdu, hele, přesně si to popsala, tu situaci, tak jak to ty mladí vidí, je to to samé zde a bude to to samé všude možně jinde. No, k tomu strojku já musím podotknout, že jsem to vyřešila stejně. Mimochodem, Davida jsem viděla před Vánoci, to jsme ukazovala fotku a to byl rozumný dárek. My jsme to vyřešili tady už v létě a také jsem měla takový pocit, když jsem stříhala Martina, že jako těch vlasů nebude nikdy konec. Bylo to docela náročné. Naučila jsem se. Dělala jsem si takový kurz podle YouTube a vlastně tedy jsem to vzala do svých rukou, takže jako my už vlastně pánského holiče, teda no, nepotřebujeme. No, ale vy to máte přece jenom lepší, protože přece u vás by mohli lidé teda chodit i bez testů k holiči. Jestli tomu dobře rozumím. V tomhle případě, ano. Jo, ale víš co, Martine, ono totiž každá ta země
má něco jako víc, něco míň, a když se to potom jako dá na ty váhy, tak to vypadá stejně. Jasně. Vy můžete chodit venku v noci, tady zase nemůžeš. No u nás je to takové, že od pondělí bude možné zajít ke kadeřníkovi, stejně tak na masáž a pedikuru. Po této stránce to vypadá dobře, ale nejen s profesionálním odebráním negativním testu na COVID-19, ale se samostatným provedeným samotestem rozhodla o tom vláda. S tím, že ten samotest by se měl teda takzvaně používat ve výjimečných případech a tak dále a tak dále. Takže tady to nakonec dopadne tak, jak naši posluchači určitě slyšeli, že prostě se všude bude chodit s testem a všichni se budou furt neustále testovat a nikdo prostě na tom bude vydělávat. Takže už se tady ani nebude vyrábět, ale budou se prodávat a aplikovat testy. Takže to bude vlastně velké odbytiště a všechny tyhle ty různé podnikání menší firmy de facto zaniknou, že jo, restaurace to bude pro pár vyvolených, no a všechno to de facto krachne. No, jestli k tomu mohu něco říct, tak to je zrovna otázka taková na příkladu. Já jsem takovouhle otázku dostala od jednoho Itala, který žije v České republice a chtěl jet teda na dovolenou do Itálie s tím, že pravděpodobně teda tu dovolenou zruší, protože čtyřčlenná rodina, která teda má investovat všichni do toho testu, že jo, před odjezdem, při příjezdu, pak jako jestliže to teda nedopadne, tak by se ještě za to, co budou platit tamhle ze svých úspor někde u moře, tak ještě by se měli tam zavřít někde v 10 hodin a koukat jako ven z okna. To vůbec ne, že jo, do restaurace, to, co si budeme povídat, to se nedostanou jen tak taky, že jo, na večeři, jako Bůh ví, jak to bude, nic není jistýho, no a takový člověk jako je v jeho situaci teda, který má rodinu, tak jako si to vem tedy, to se pro tu jednu rodinu věčně tamhle nakupovat testy, aby se šli někam tamhle, jo, tak jako prostě to je zátěž na konci, jako když si to člověk spočítá ten měsíc, jo, a opravdu jako na to nikdo, tak jako spousta lidí už nepůjde ani ke kadeřníkovi, tak nepůjde prostě ani do té restaurace, a fakt si to jako radši asi uvařej doma a někoho si domů teda pozvou a místo, aby si teda šli sednout ven, tak si sednou, jako opravdu to tak strašně zničující vůbec jako pro konzumenty, ale i samozřejmě pro ty živnostníky a pro celou společnost. Jo. Je to opravdu neskutečný. Tohle to je důležitý brát v potaz, že to není jenom prostě člověk sám za sebe, ale jsou rodiny, které mají třeba jeden příjem, který taky jako si nebudou moct vůbec dovolit celá rodina někam se vydat. Pozor, ono tady, jestli můžu, tady budou takové ty jakoby zjednodušování, že třeba testy jako údajně v práci by mohly takzvaně stačit, jenže nicméně oni to budou chtít ještě zrušit, protože by chtěli ten nový test, aby se ještě více vydělávalo, takže ono to stejně nakonec dopadne podle našich prognóz, že nebude fungovat nic, maximálně pár VIP restaurací, kam si bude Smetánka vodit svý hosty a to bude tak všechno. Tak trošku mi to připomíná Šimka Grossmana, operace se podařila, pacient zemřel. Moniko, zajímalo by mě, u vás máte hnutí No Vax, je to hnutí zdravotníků, možná i jsou tam i jiné skupiny, ale tady byl zmiňovaní byli zdravotníci s tím, že oni se nechtějí nechat naočkovat. A je na ně vyvíjen obrovský tlak. Jedná se, co jsem se dozvěděla, tak Jižní Tyroli v Itálii, 5700 zdravotnických pracovníků je vlastně, jako oni říkají, neimunizovaných. No. Jestli můžeš něco k tomu říct? Ano. Tak ono jako hnutí jako takový No Vax není vyloženě hnutí této doby, protože jsou takový jako lidi, kteří vůbec jsou proti úplně všem vakcínám, jo, jako v tom, jako že se jim říká, že jsou No Vax, jo. Pozor, to právě přejali kolikrát i ty noviny a média špatně, že nazývají všechny No Vax. Není to vůbec pravda.
Jo? Jsou, opravdu existuje hnutí no vax a ty jsou proti absolutně všem vakcínám, které prostě existují. Jo? Ale dneska mluvíme o něčem jiným. To jsou lidi, kteří samozřejmě jsou všichni očkovaní na ty vakcíny, které máme i my, že jo, samozřejmě. Dětský nemoce. Jsou to lidi, který kdyby se prostě škrábli rezavým drátem, tak si budou dát prostě tu vakcínu proti otravě krve, ale tady mluvíme o experimentální, já to nazvu experimentálním séru. Ano, ano. Jo? Který nevíme, jak se bude chovat v budoucnosti. Ano. Ano. Prostě to neví nikdo. Nikdo to neví. Jo? A oni samozřejmě, jako odborníci, si umí ještě daleko lépe domyslet a představit, co všechno se může stát. Jo? Takže já bych jako tyhle ty lidi, já bych je nenazývala novax, jak to dělají samozřejmě média, a ty to máš samozřejmě tu informaci z médií, že? Takže já takhle to upřesním a já jako třeba osobně s nima souhlasím, teď mluvím sama za sebe, protože já se dívám vždycky na podstatu věci. Podstata věci je jaká? Prostě jedná se o virus, který mutuje, a já jako si nehodlám prostě nechávat do sebe aplikovat látku, která je experimentální, o které se neví, jak bude fungovat a na koho bude fungovat. A samozřejmě potom, jak by třeba mohla fungovat s patologiema, který mám já, nebo s jinýma, který má samozřejmě někdo jiný. A jelikož se to furt mění, tak si nedokážu prostě představit, že bych chodila se jako potom nechávat si aplikovat to sérum každý rok, jo. Teď už se mluví o třetí dávce, že jo. Mm-hmm. No a teď se mluví, že jo, o dalších variantách, že jo. Tak to budeme já prostě za sebe mluvím, že se nechám samozřejmě, když bych se teda jako opravdu škrábla tím rezovým drátem, tak prostě na tu tetanovku samozřejmě půjdu, ale nehodlám prostě se zapojit do experimentu, který má jiný smysl než teda zdraví lidí. Tak a já tady na to navážu, protože u nás existuje taková jedna klinika v České republice, já ji tady nebudu jmenovat, aby jsme tady potom neřešili nějaké prostě, že se někdo řekne, že jsme jim takzvaně ublížili, a ta dělá akci. Právě hledáme dobrovolníky ve věku 12 až 17 let do klinické studii na vakcínu proti COVID-19. A poslouchejte, v případě zařazení do studie můžete získat přístup k diagnostice onemocnění COVID-19 a testům na přítomnost protilátek. Podání potenciálně účinné vakcíny proti onemocnění COVID-19. Jestli je to Sputnik, to tam vůbec není. No to určitě není, napsáno, aby teda nikdo neříkal. A pozor, pečlivý lékařský dohled po celou dobu trvání studie a následné sledování. A jako bonus, pozor přátelé, za účast v tomto experimentu náhrada cestovních výdajů. Pakliže já vím, tak když se dělají takové ty studie na těch experimentálních vakcínách, lécích, tak je to tvrdě placené. A to mě teda na tom zaráží, že prostě rodiče, kteří by vlastně šli do tohohle výzkumu a takhle dali v šance zdraví svých dětí, tak vlastně ty děti nebo ty rodiče za to vůbec nic nedostanou. A já jsem se teda informoval přímo na té klinice, jak to teda je, a oni mi to potvrdili. A já jsem si říkal, vzhledem k tomu potenciálnímu nebezpečí, tak mi to teda přijde docela jednak nemorální a jednak vzhledem k tomu, že Ani ta odměna tam vlastně není. Že vystavíš svůj život takovému riziku. No, ještě potažmo život svých dětí. Takže takhle to funguje v naší banánové republice.
nehledě na to, že ani oni tady neřekli, jaké provenience by to, ta, to sérum, aby no, to řekla, to jako by bylo. To já znamená, se, nevíme, jestli je to Pfizer nebo Ostran, vlastně to vůbec nevíme. Já jsem se ptal, ano, a když se teda to dítě účastní toho výzkumu, to bude někde ubytováno, bude někde o něm postaráno a ta paní na té influence mi řekla, no to se dozvíte, kdybyste byli zařazeni do té studie, pak vám něco teda řekneme bližšího. Takže vlastně je to takové to lákání na to obecné dobro s tím, že když to teda přežijete v uvozovkách, tak prostě vám zaplatíme, já nevím, lístek na autobus. Když to nepřežijete, tak věřte tomu, že tam bude podepsaná nějaká smlouva o tom, že nebude ten jako dotyčný nic požadovat. To jasně, oni si to takhle to pojistí. To bude úžasné. Ale můžete s hrdostí umřít pro korporátní kapitalismus. Já jsem zachytila taky tuto zprávu, úplně to samý, teda samozřejmě na těch českých médiích, protože mě to okamžitě teda mám takový zlatý lidičky, který si vědí, že jsem jenom jedna a že samozřejmě mě může ujít spousta důležitých zpráv, takže mi takovéto zprávy posílají. A já jsem zachytila teda i informaci, co se týče očkování mladistvých na italských médiích a tam jsem teda se taky pozastavila, protože prakticky tady se týká o Pfizer. Jistě. A tady jako psali a to mám, jak jste si jistě již všimli, že já dávám takový ty pilulky, takový ty zprávičky, je dávám na schvál právě z té veřejnoprávní televize, jo? Aby prostě někdo nemohl si otevřít prostě jaksi mluvítko na špacír a říkat, že jsem to třeba někde našla v nějakým zvláštním a nějakým třeba neseriózním webu a tak dále, takže ty moje pilulky jsou na schvál dělaný na just, řeknu, právě ze zpráv veřejnoprávní televize RAI a tuto zprávu o tom Pfizeru, co se týče teda vakcín pro děti, tak tu jsem zachytila také tam a tam se píše právě, kde teda Pfizer jako prostě pronesl jako firma teda BioNTech a Pfizer, že teda ty vakcíny pro děti ve věku 12 až 15 let jsou účinné a požádali agenturu EMA o rozšíření povolení vakcíny na děti v tom věku právě od těch 12 až 15 let a právě v dodatku jako po té poznámce té společnosti vysvětlují, že testovali 2260 adolescentů, já jsem si to poznamenala, v té třetí fázi a tvrdí, že účinnost byla rovna 100%, že jo, což je nesmysl, protože to nikdy neexistuje. A takže tady už je vidět, propaganda. Že je to propaganda. A se solidní, to je, prosím pěkně, to slovo solidní je, jak bych to řekla, mezi uvozovkama, jakože že se to dobře toleruje, ta imunitní odpověď, se solidní imunitní odpovědí, jo? Takže vakcína, jak dodali, právě byla jako dobře snášena. No a vakcína by mohla být pro ty věkové skupiny k dispozici, říkají od června, pokud teda rychle přijde souhlas z té evropské agentury. A teď se nad tím pozastavím a řeknu, jako kdo nechá to svoje dítě prostě v tom experimentu, jak to řekl Martin, tak já s Martinem naprosto souhlasím a opravdu je to tak, jak řekl. Nehledě na to, že jsme přece úplně na začátku veškerého očkování, oni tomu říkají očkování, mluvili vlastně o tom letáčku, který doprovází vlastně tu vakcínu Pfizer, kde bylo právě zjištěno, že tam jsou látky, které prostě které že může nastat neplodnost, jo. Že? Takže nechám asi, aby si dopověděla. Je to strašná zrůdnost. Jenom taková perlička, taky jim za to nabízejí, že jim proplatí autobus.
Na testy. Ano. Oni z těch dětí dělají pokusná morčata. Je to naprosto neskutečné, je to odsouzení hodné a měly by tady být další norimberské procesy s těmi, kteří tohle to všechno vytvořili. To je opravdu, mě se zvedá se mi žaludek z toho, když jsme to slyšel, Martin, okamžitě, jak jste mohli, teda jak vám i říkal, takže si to ověřoval. Ano, skutečně ta klinika existuje, my to můžeme to samozřejmě případně doložit, ale nebudeme publikovat jméno, aby jsme nemuseli někde něco někde vysvětlovat, že tamhle to, ale věřte tomu, že vlastně to existuje. Takže prostě člověka napadne, že skutečně se jedná o genocidu, genocidu lidí. Za těmi vakcínami jsou lidi, kteří to vlastně jako o tom mluví. Je zatím Bill Gates a jeho zlatá miliarda, možná i půl miliarda. Tak samozřejmě, že to v člověku vyvolává takovéhle emoce a odpor, protože takovéhle zrůdy nám budou ničit životy budoucích generací. Je to fakt strašný, jako když si uvědomíte, že člověk de facto nemůže mít, je plodnej, já nevím, ženy do 50 let, když tady 50 let se nenarodí děti, nebudou moc rodit, nebo bude to velmi omezené, tak skutečně za 50 let prostě dojde k velké depopulaci planety. Ono jde o to, samozřejmě jedna věc, já samozřejmě je to nemorální, že jo, zdravotně závadné, ale dobře, aspoň teda by ti účastníci měli za to něco dostat. Martine, znamená, já myslím, že už co to je, jasně. Ano, oni riskují svoje životy, svoje zdraví a je to nemorální, ale já si myslím, že už to, že by za to něco dostali, je na vedlejší koleji, no, protože samozřejmě. Tady to v podstatě není to důležité. Není to nejdůležitější, jako, ale nicméně dokresluje to, že jsme opravdu taková ta banánová oni kolonie. Oni totiž by řekli, asi takhle, my přece si nemůžeme to zdraví těch lidí kupovat. Jasně, no. Nehledě na to, že chtějí šetřit. Podívejte se, kolik farmaceutické firmy zaplatily na pokutách. Oni si to musí někde zahojit. No, tak nějaký... Já bych k tomu dodala, jestli můžu. Můžeš. Jak řekl Martin, já bych to ještě jako z mýho takhle dořekla. Takže jako samozřejmě víme, že existují dospělí lidé, který prostě ty pokusy na sobě mají jako zaměstnání. Ale jsou to osoby dospělé, osoby, které si to rozhodly sami, to riziko, ale ty děti si to určitě nevybraly. Takže jenom takhle. Přesně tak. A co vlastně, oni to na nich vyzkoušejí. K čemu má zabránit ta vakcína? K tomu, aby nedošlo k nějakému bouřivému průběhu nemoci. Víme, že děti ty nemoce vlastně snášejí ten covid naprosto nejlépe, že neříkám úplně stoprocentně, ale v nejvyšším jako ten průměr je tam fakt jako na tom dobře oproti dospělé populaci. Takže před čím je to zabrání nebo ochrání? K čemu to je? To je naprosto zbytečné u těch dětí. A to, že teda budou šířit, že oni jsou potenciální šiřitelé covidu, ale když je naočkují, tak to vůbec neznamená, že ten covid nemohou chytit a že ho nemohou dále přenášet, byť jsou asymptomatičtí, to nikdo nezaručí. Prostě tady to nikdo ani neví, jo? Protože, jak Monika říkala, je to všechno na začátku. A dlouhodobé hledisko se tady nemůže zvažovat, protože neexistuje. Ano, jedná se o virus, jo. Furt se vracím k tomu, jedná se o virus, který furt mutuje, takže o čem tady mluvíme? HIV, AIDS je taky virus. Kde jsou vakcíny na HIV a na virus? No, protože se to prostě nedá udělat, že jo. To jako, když se to řekne úplně hodně, jakoby ve velkým jako úplně zjednodušení, tak prostě
tohle to jako na ten virus, prostě ty vakcíny nejsou, ty to vidíte sami na chřipku, když jsou, tak to je, že jo, loterie, jo, to zkoušej, prostě jestli náhodou bude tenhle ten rok, tenhle ten virus, tohle, že to možná chytne, nakonec stejně vám jako řekne doktor, že jako účinnost je 10% a je nižší než teda ty rizika, které okolo toho jsou, že jo, jako o čem tady mluvíme, prostě, jako že jediná cesta jsou tyhle ty séra, jako ty injekce, jako cesta je vždycky léčení. Ano, přesně tak, ano. Dostali jsme se po roce do fáze, kdy víme, že ta nemoc, když se podchytí medikamentózně hned v samém počátku, takže opravdu ten průběh bude velice lehký a možná, že i stejně lehký, jako když budou ti lidé naočkovaní, navakcinovaní, asi takhle ne, naočkovaní. Ale co tady se zcela opomíjelo, byly další nemoci. My tady máme třeba za rok zhruba, oni mluví o 30 tisících lidech, kteří zemřeli na covid nebo s covidem, ale my tady máme 55 tisíc případů lidí, kteří zemřeli na srdeční záležitosti, kardio a další nemoci, ale s tím ty kardioproblémy nebo kardio zemřelí, těch je 55 tisíc, Moniko. Takže jako to se úplně opomíjelo, tady se zanedbaly nemoce, rakovina, všechno. Ti lidé budou umírat teď mnohem víc právě, protože nedostali dostatečnou preventivní péči. Přesně tak. Tady je vlastně problém přímo tenhle ten, teď si uhodila hřebíčku do hlavičku, prostě tady jako se musí léčit, tady ta prevence a léčba musí být vždycky na prvním místě. Experimenty je něco jiného, ale to zdravotnictví má léčit. A když už teda, jako nemluvím o tom minulém roce, to nevěděl nikdo nic, to jsme se dostali do něčeho nového, bylo to něco něčem jiným, nikdo nevěděl. Jo, ale dneska už přece jenom něco víme a víme, že je tady spousta doktorů tady v Itálii, já jsem o nich mluvila, mají tady vyloženě asociaci, v názvu mají teda tu Hippokratovu přísahu a já jsem jako opravdu sledovala a s někým jsem i mluvila a opravdu, ale nejenom oni, jsou tady lékaři, kteří opravdu si ty svoje pacienty léčí, jo, prostě je léčí, oni je léčí každýho, jako to není žádná samoléčba domácí, oni opravdu, jak jsem už řekla, každý má nějaké vedlejší třeba patologie, takže cukrovkáři jako může něco jiného, než třeba ten, který má třeba zrovna nějakou ještě horší nemoc, jo. Někdo nemůže ten aspirin, že jo? Takže tady se v žádném případě tyto lékaři nikdy nepropagovali samoléčbu, protože ta může být samozřejmě velice nebezpečná, ale oni se opravdu dle teda stavu toho člověka naordinovali jim ty léky. Prvním krokem byl vždycky protizánětlový lék. Okamžitě, hned, jak se objevila takzvaná rýma, protože se nevěděla, jestli to bude rýma, nebo jestli to bude chřipka, anebo jestli to bude covid. Ale prostě všichni už na celém světě tyto odborníci říkají, že prostě se musí okamžitě zasáhnout a ta nemoc se prostě nevyvine. Ano. Další věc je ta, že lidé, kteří měli nějaké problémy, pocítili to na sobě, tak se báli jít do nemocnic právě z toho důvodu, že tady vlastně byl takový velký strach, aby tam nechytili covid a to prostě se lidé báli o svůj život, o své zdraví, zcela pochopitelně, protože ta panika, která tady byla vyvolaná, tak vzpomeňme si na to, nebylo to nic příjemného a skutečně nevěděli jsme, snažili jsme se být zodpovědní. Čelilo se tomu, že na jedné straně byli opravdu šílenci, kteří se velice báli a chodili s rouškama dokonce i spát a na druhé straně zase byli lidé, kteří prostě tomu nevěřili vůbec, že jo, takže to odmítali nosit roušky a tak dále. Je to
prosím, já jsem demokrat, respektuju a dokážu pochopit lidi, proč to dělají. My jsme se snažili být prostě zodpovědní a ani tady z té pozice toho rádia nemohli jsme se k tomu postavit jinak. Mimochodem, Moniko, ty jsi zmiňovala to, že čerpáš z mainstreamu, že všechny ty zdroje jsou ověřené, ale i tak jenom pro zajímavost pro naše posluchače chci říct, že to YouTube vůbec nebere v potaz, ty to přemleli, přefiltrovali to a zjistili, že jsi tam měla fejkové zprávy, že jsi konspirační. Právě proto musím říct, že některé prostě pořady Moniky nemůžeme dávat zatím na YouTube. Není to proto, že bychom takzvaně se báli, ale protože prostě potřebujeme udržet YouTube kanály a potřebujeme být vidět a vzhledem k tomu, že taky vytvořit nový YouTube kanál je práce. Já teda děkuju, že přece jenom trošku se to rozjelo u toho nového YouTube kanálu. Nicméně z hlediska posluchačů jsou tam ještě pořád velké rezervy. Mm-hmm. Všichni chtějí YouTube kanál, všichni stovky až tisíce lidí slyšeli, že máme nový YouTube kanál, že je potřeba, aby ho odebírali a odebírali ho de facto v lepším případě stovky. Takže aby jako nás podpořili v tom kanálu. Je to prostě špatné. Takže vážení přátelé, my musíme chránit svoji práci. Takže pořady Moniky budou, já nevím, až po vypršení té jedné sankce a jinak to bude v archivu na našich stránkách www.svobodne-radio.cz. Jinak mám pro vás zprávu. Zdeněk Chytra, vysílání se trošku posune, protože má nějakou aktualizaci ve Windows, takže musíte si počkat, nená se nic dělat. Takže můžeme, Moniko, ještě přesáhnout přes ten limit té 19. hodiny, není problém, já myslím, že pořád máme se o čem bavit. Ještě k tomu YouTube kanálu jsem jenom chtěla říct, ano, že vlastně ten první kanál Svobodného rádia, ten klasický, bude k mání, budete ho moct zase znovu poslouchat, ale až, Martin, od přesně, 19. června. Přesně tak. On totiž, tam je velký archiv a je tam skutečně spousta práce a kdybychom tam pustili některé pořady, tak by se mohlo stát, že by byl definitivně smazán a to by byla škoda, protože skutečně té práce s tím kanálem a s těmi pořady bylo hodně, takže asi takhle se na to díváme, nemůžeme to zahodit. A co se týče, hlavně tam je velký počet odběratelů a musím říct, že teda sobecky, ale pravdivě jsem hodně na tom pracoval já a mám obavu, že kdybychom chtěli vytvořit takhle rychle, takhle početný kanál, tak nemůžeme bohužel naší komunitu posluchačů spoléhat. Prostě byla to moje tvrdá práce a já si ji nenechám sebrat. A nechceme těm cenzorům vlastně udělat radost. A nehledně na to, ano. Potom by každý nějaký blbec napsal tomu fejkovýmu rádiu smazali YouTube kanál a byl by o tom obrovský článek. V žádném případě. Ne, pánové, nebudeme vám dávat žádnou munici prostě do flint, abyste na nás stříleli potom. Máte smůlu. Tak, Moniko. Ano. Tak, no, já samozřejmě chci jenom potvrdit, že to je správná cesta. Dokonce vy víte, že já, když jsem se dozvěděla o tom, že teda je ze mě teda takovejhle delinquent, že jsem se dovolila vlastně přeložit doslovně prohlášení, veřejné prohlášení senátora italské vlády, který dokonce tento stejný argument pokaždé vlastně řeší i ve veřejnoprávní televizi, tak YouTube teda si prostě řekl, že to teda ne. Takže já jsem se samozřejmě byla první, kdo teda jako s tímto souhlasil, dokonce jako jsem to jako chtěla navrhnout, že teda jako se nedá nic dělat, že nemůžeme právě riskovat přesně všechny tyhle ty věci, které vy jste vysvětlili a prakticky jsme se na tom domluvili s tím, že jak jste si mohli všimnout, tak já dávám teda odkaz na webové stránky Svobodného rádia, aby
když teda tam dávám takovou tu svoji reklamu, že, nebo co bude prostě v nabídce ten večer, abyste šli rovnou teda na ty stránky, které tady Martin před chvilkou jmenoval, a tam opravdu, jak říkala Soňa i Martin, si to můžete najít. Tom, kdo to ten nestihne, protože samozřejmě jiné různé práce a tak dále, takže ne všichni stihnou ten streaming, ale půjdou si to prostě najít a poslechnou si to v tom archivu. Je to tam krásně dohledatelné a akorát teda nechceme opravdu riskovat spousta práce a spousta kontaktů a záznamů na tom YouTube, protože prostě YouTube to má zřejmě nějakým způsobem teďko jakoby v agendě, ano. Protože on ten YouTube, pozor, to jako on YouTube jako nemaže jenom nějakou pilony, jo. Támhle YouTube smazal prostě stránky třeba přednímu finskému ekonomovi a spousta předním politikům, který prostě nejsou lidi jako já, který třeba informují, ale jsou to lidi, kteří jsou, jak říkám, ve vládě, že jo. Mm. Tady zrovna měl s tím problém jeden velký a výborně zařízený informační kanál a toho taky smazali, no tak jako ty to posunulo, měli opravdu strašně velkou viditelnost a opravdu profesionalitu, takže ty to posunulo a prostě udělali si svůj televizní kanál a už teda nějaké YouTube prostě takhle, na ně nemůže. Tam někdo říká, udělejte si Odyssey, my si třeba uděláme. Ale já vám řeknu upřímně, vážení přátelé, že to Odyssey, to je práce prostě na desítky let. A my si to prostě nemůžeme dovolit. Takže vzhledem k tomu prostě máme ty dva kanály, možná to Odyssey bude, ale říkám prostě, my potřebujeme udržet oba dva kanály. Jo, my nebudeme potom tady být ostřelováni i tak nějakou takzvanou vlastenskou scénou, že podívejte se, tam mají nějakých pár odběratelů, no takže žádný takový. Takže prostě tyhle ty alternativní platformy jsou sice hezká věc, ale pro prosazení nějakých myšlenek, které potřebujete prosadit v dohledné době, musíte být na těch hlavních kanálech. To znamená Facebook, YouTube a případně i ten Twitter. Bohužel sociální síť VK se v tomhletom zatím moc neosvědčila. Já bych teda řekla, Martine, že ten Twitter, tak jak jsem ho mohla sledovat, tak bych si teda nepřála být na této síti, protože tu využívají takový ten politický, Sluníčkáři. Přesně tak, ten demoblok v uvozovkách, jo, ano. Nebo debilblok, jak mu říkáme, tak jsou tam všichni. Včetně pana Kolouska, ten tam rád píše. Jo. Tak už tady z toho důvodu, že je mi to odporné. Prosím? Máte tam i papeže. No, právě. Tak to už není žádný papež. Jo, proto, no, já jsem čekala, že to řekneš, já jsem ti nahrála. Ano, to jsi mě nahrála. Jako to bylo účelové. Ano, já ti děkuju, Moniko. No, a ještě bych se vrátila teda k těm zdravotníkům, Moniko, protože oni mají problémy. Cítíš tam ten tlak na ty lidi, kteří se nechtějí nechat vakcinovat, že se zvyšuje, že dojde k tomu, že jim bude vyčítáno to, že jsou hrozbou pro ostatní, že budou ostrakizovaní a že mohou přijít o své zaměstnání. A pak jsem se také chtěla, když jsme u tohoto tématu zeptat, ty jsi mluvila o tom svém známém, který byl de facto přinucen se nechat naočkovat, jestli teda už dostal i druhou vakcínu a jestli je v pořádku. Druhou vakcínu dostal, ale tím, že do něj cpou každý den tu tyčku, tak mu tam narušil nějaký nerv a už asi 4 měsíce má tik. Nebo 5 měsíců, už to je vlastně, uplynulo to 5 měsíců. No. Takže 5 měsíců má tik prostě. Ano. Takže tam svírá oko, jakoby mrká nebo se mu škube jakoby na jedné straně tvář. Jo? Takže ten následek toho. Rozbolavělý nos, neskuteční podmínky a bohužel v té Itálii to těm zdravotníkům pěkně teda dala pěkně, když to tak řeknu, sežrat právě vláda,
která právě už jako hned od začátku začala jednat tím, že oni prostě to budou muset mít jakoby povinný. Mm-hmm. Takže proto se tam zvedla tato vlna a všude ve různých městech. Já jsem třeba se dívala na manifestaci třeba v Palermu, i na Sicílii, všude po celé zemi, po Itálii, jako jsou tyto manifestace, kdy teda i lékaři a lékařky právě mluví o svých zkušenostech a o tom, jako, jak to vlastně, jak se vlastně věci vlastně mají s tím, že se stejně nic s tím nedocílí, protože oni naopak budou vlastně ty zdraví nosiči, protože jakmile někdo na sobě nepocítí to, že něco má, no tak to předá, že jo? Protože se neizoluje, nezůstane prostě doma a nevyléčí se z toho, nezůstane doma třeba ty dva týdny, jako když by měl zůstat doma s nějakou jinou třeba nemocí. Jo? Takže tam prostě hodně z nich poukazují právě na tu nesmyslnost toho, když tady není vlastně vůbec zaručena ta neinfekčnost potom v těch vakcínách. Jo? Takže prostě tady i z toho právního hlediska, to jsem právě zpracovávala úplně jako nejdřív na začátku, protože právě okolo mě spousta lidí mi říkalo a poukazovalo na své známé nebo přímo na někoho v rodině, jaký mají strach právě o tu práci, protože jak ta práce není a mnohdy zůstali, teda buď to jsou třeba i samoživitelky, nebo jsou to lidi, kteří opravdu třeba ten jejich manžel anebo manželka tu práci ztratili a opravdu na tu celou rodinu jsou jedinej jakoby příjem. Jo? Takže oni totiž udělali i takový různý jakoby disciplinární jakoby příklady, kdy teda, co si budeme povídat. Když všichni řeknou ne, no tak se, ano. Tak je to jinak, že jo. Ano, je jenom, to tak. Že teď tam prostě se stalo v jedné velké nemocnici, že tam prostě ne řeklo 10 lidí, no. A oproti prostě nějakých 1200 nebo 1300 zaměstnancům 10 lidí prostě se obětovala, že jo. Ano. Se obětují. Ano. Ale jestliže prostě 1000 lidí řekne ne, no tak už to prostě nejde, protože krachne celý systém. Přesně tak. Celá práce, jo. Takže opravdu tady je důležitý, aby lidi pochopili, jaká je důležitost v tom, prostě aby jednali všichni za dobrou věc, aby se spojili v tom za tu dobrou věc právě, anebo za ten, tady nemluvíme o nějakých věcech, které by, jo, jestli budou mít třeba dvě housky k obědu, jako, nebo tři, nebo jednu, jo, tady se mluví opravdu o životech. A ty lékaři přesně vědí, co se může stát. Ano. Jo. Takže opravdu tohle to je téma, který je strašně důležitý a já jsem to i psala všude možně a otravuju politiky a píšu prostě, že je absolutně neskutečný to prostě vůbec tyhle ty klíčový, když to tak řekneme, profese nutit do té vakcinace, protože nám tady prostě spadne celý systém nakonec, když co si budeme povídat, když ty informace máme, kolik lidí onemocnělo, že jo, kterým prostě po prvním vpíchnutím, samozřejmě po jakýmkoliv vpíchnutím jakýkoliv vakcíny nebo látky spadne okamžitě ten imunitní systém, ta imunita, protože nastává boj. Jo, vlastně toho organismu proti té látce a samozřejmě ty lidi byly vystaveny daleko víc všem vlivům a taky spousta z nich onemocnilo. Jo. Takže opravdu to je všechno protichůdný, to, co se děje a já jako to mám z vyprávění přímo lidí, jo, který prostě třeba i spousta lidí mi i vyprávělo, jaký příznaky, co si prostě zažívali, jakým způsobem prostě někdo měl třeba tak strašně dlouhý jako i zvracení a malátnost, ze který se prostě nemůžou vůbec ani vyhrabat, jo, a další, nemluvím o paralýzách a dalších věcech, jo, ale jako ty příznaky, jako alergie. Jasně. Pravdu ne. Já bych to tady ukončil, protože jenom poslední taková perlička, bohužel v uvozovkách, všichni se tady řešíme
podstatné problémy a Itálie skutečně tím žije. U nás ty problémy také začínají pomalu nastávat a představte si, vážené námy a pánové, že naše dětičky schlídly ten pornografický film fejkový v síti a naše děti, kteří teďka vlastně nechodí do školy, tak místo tak toho, se aby, baví tak se tím. Baví tím, že vlastně si vytvářejí na sociálních sítích falešné profily a loví tím takzvané sexuální predátoři. Takže z našich dětí se vlastně stávají potenciální bonzáci, takže v mládí to byli sexuální predátoři a když potom bude na střední škole, tak bude udávat ty, kteří nemají správné evropské myšlení. Víš, takže Martine, co se v mládí naučíš, ve stáří, jako když najdeš. Takže to je teda čeká pěkná budoucnost a tuhle společnost taky. A je zajímavé, že zajímavé skutečně ještě jedna věc, že samozřejmě spousta lidí to podporuje, no protože jsou úplně vymytý mozky, neuvědomují si vlastně ten dosah tohodle a ještě vlastně, když zatím stojí ty holky, které vlastně žijou tím nezřízeným životem, který vlastně tam lovili ty sexuální predátory, takže jako opravdu pozor na to a v tomhle tom teda nese taky těžkou vinu Česká televize a různí youtubeři, kteří doporučovali lidem, aby chodili na tento film. Ale taky dětí. Rodiče, víš, tak ty nesou také za to zodpovědnost. Ano. Takže my jsme se dostali do finále našeho pořadu dvou studií, Kladno a studia Itálie. Moniko, bohužel čas se naplnil, my si to řekneme někdy jindy zase příště, moc se budu těšit na náš společný pořad a vůbec na všechny tvé pořady, které jsou velmi zajímavé. Martinovi děkuju tady za technickou podporu a nejenom za ní, ale za skutečně i podnětné příspěvky. A od nás je to všechno, předáváme vysílání do studia Berlín. Doufám, že se to všechno podaří a přeji vám příjemný poslech. Moniko, ještě jednou děkuju Martinovi taky a vám, vážení posluchači, s vámi se loučím. Mějte se moc fajn, přeji vám příjemný poslech dalšího pořadu a nejen jeho. Takže naslyšenou. Hezký večer. Naslyšenou.